Ahoj, já jsem Bára a rozhodli jsme se dneska s holkama ze Zootu, že vám dokážeme, že každá holka může vypadat skvěle, když se o to trošku snaží, když o sebe dbá a když se hezky oblíkne. Takže dneska ráno jsem přišla do práce, tak jak jsem stala, denamalovaná, oblečená, našla jsem první, co jsem našla, jsem si vzala na sebe. Přišla jsem sem a tady se budou dít věci, vidíte. Všechny hrozně chci. Fakt je to hezký. Cítím to, že se v tom moc dobře.